18 let. Tak dlouho trvá nejstarší dobročinný projekt v českém sportu. Spartanská krev. Akce, která svou pouť započala už v roce 2007 a do odběrových místností přilákala tisíce lidí. Dárců krve. A tento letošní 18. ročník je v lecčem speciální. Spartanská krev v něm dospěla do své plnoletosti. A především jsme také rozšířili spolupráci. Ke Všeobecné fakultní nemocnici v Praze se přidaly další dvě nemocnice. A my pevně věříme, že Spartanská krev bude růst dále a my všichni budeme růst s ní. Spojení sportu, dobročinných účelů a vás, nás všech, fanoušků Sparty trvá již 18 let. Je úspěšné, oblíbené a především pomáhá zachraňovat to nejcennější a nejdůležitější, co známe, lidské životy. Dámy a pánové, pojďme se nyní společně podívat na to, jak probíhal ten letošní 18. letý ročník spartanské krve. Děkujeme. Děkujeme vám, kteří jste byli součástí již 18. ročníku projektu Spartanská krev. Děkujeme vám, hrdinům, kterým není lhostejný osud neznámých lidí. Děkujeme vám všem, kteří jste v uplynulém měsíci darovali svou krev, ať už v nemocnicích nebo v kabině Sparty. Děkujeme také těm, kteří sice nemohli darovat krev, ale i tak se rozhodli podpořit tento unikátní projekt. Jen díky vám se podařilo stanovit nový historický rekord a odebrat stovky litrů krve, která denně pomáhá zachraňovat lidské životy. Zároveň děkujeme těm, kteří budou darovat krev i nadále, pravidelně, 3x až 4x do roka. Vaše krev je totiž potřeba každý den, každou hodinu, každou minutu. Děkujeme. Tento potlesk patří vám, tisícům dárců krve, které v tuto chvíli vítáme tady u nás, v našem spartanském chrámu, v našem království, v O2 aréně. Dobrý večer! Projekt Spartanská krev však není jenom o tom, kolik lidí přišlo darovat, kolik litrů krve se nakonec odebralo. V arenách, respektive ve zdech této arény, je napsána stovka unikátních lidských příběhů. Příběhů běžných lidí. Běžných lidí, jako jste třeba vy, nebo já. Lidí, které můžete vídat každý den na běžné ulici, ale také na tribunách Sparty. Jmenuji se Denisa Šárová a už od dětství jsem velkou faninkou Sparty. Díky tomu jsem v 18 letech přišla darovat na Spartu svou krev. O 3 roky později jsem navíc vstoupila i do Českého registru dárců krvetvorných buněk. Po 2 letech se mi ozvali z IKEMu, že jsem vhodný dárce. Neváhala jsem a svou kostní dřeň darovala. Stejně jako odběr krve to vůbec nebolí. Nejlepší pocit na světě je to, že jsem mohla zachránit lidský život. Dámy a pánové, dárkyně krve i kostní dřeně, ale především obrovská Spartanka, Denisa Šárová! Na druhé straně těch, kteří darují a pomáhají, ale zpravidla stojí ti, kteří pomoc naopak potřebují. Třeba právě k tomu, aby tady dnes mohli být mezi námi. Jmenuji se Daniel Kliment a sedím tu díky odvaze jednoho z vás. Odvaze darovat kousek sebe samého pro zdraví jiného člověka. Miluju hokej, fandím Spartě a jako permanentkář jsem navštěvoval většinu zápasů. V roce 2018 mi ale lékaři oznámili zprávu, která mi změnila život. Zjistili mi akutní mieloidní leukémii. Na léčbu měly původně stačit chemoterapie, ale po 2 cyklech se bohužel ukázaly jako neúčinné. Nastoupil jsem na první transplantaci kostní dřeně od neznámé dárkyně z Německa.
Po čase se mi začaly objevovat leukémické nádory, nejdříve v nosohltanu a poté na hrudníku. Musel jsem na dva cykly ozařování do protonového centra na Bulovce a chvíli si myslel, že mám vyhráno. Po nějaké době se ovšem objevil nádor třetí. Ozařování již nemělo cenu a musel jsem podstoupit další chemoterapie. Ani ty však v léčbě nezabíraly a tak jsem byl odkázán na poslední možné řešení. Alogenní transplantace kostní dřeně. Jako jediný vhodný dárce se tentokrát ukázal můj otec, kterému vděčím za svůj život. A třeba je to právě dnes jeden z vás, tady v O2 aréně, kdo díky své touze pomoci zachrání život jinému člověku. Ať už darováním krve, nebo zapsáním se do registru dárců krvetvorných buněk. Stejně jako neznámá dárkyně z Německa, Spartianka Denisa, anebo můj táta, který pomohl zachránit život mě. Děkuji všem z vás, kteří se rozhodli pomáhat a obětovali chvilku času s dobrým úmyslem pomoci jinému člověku. Je to jednoduché, je to bezbolestné a nic vás to nestojí. Co je víc, než zachránit něčí život. Jsme jedné krve. Spartianské krve. Jeden z hrdinů dnešního dne, obrovský bojovník, Daniel Kliment! Není silnějšího pocitu, než vědomí, že jste někomu zachránili život. I to dokládají příběhy dvou Spartanů, které spojuje ten nejčistší lidský úmysl, a sice nezištná pomoc druhému. Dámy a pánové, Denisa a Dan! Dnešní večer v O2 aréně je samozřejmě o hokeji a pojďme proto na ledové ploše přivítat oba týmy, hráče HC Olomouc a také domácí tým HC Sparta Oba kapitány obou týmů, aby se připojili k Denise a Danovi na společnou fotografii. Dámy a pánové, děkujeme vám všem hrdinům, kteří se v uplynulém měsíci rozhodli darovat krev a pomáhat s námi. A také těm, kteří budou společně s námi v ideji spartanské krve pokračovat i nadále. Děkujeme moc!